Jaroslav Havlíček žil v letech 1896 až 1943. Dlouho stál stranou většího zájmu. Teprve pozdější doba ocenila ryzí literární kvality jeho díla. Havlíčkovy prózy se vyznačují dokonalou stavbou příběhu a schopností vycítit tragiku životních situací. Havlíček navázal na naturalistickou tradici české prózy, kterou ovšem dokázal převést do vyšších poloh psychologického románu. Nejslavnější z Havlíčkových románů jsou Petrolejové lampy, které vyšly poprvé v roce 1935 pod názvem Vyprahlé touhy. Tvoří část nedokončené románové trilogie o úpadku měšťanské rodiny na maloměstě. Po Petrolejových lampách vydal Havlíček ještě romány Neviditelný, Ta třetí, Helimadoe, Synáček a sbírku povídek Neopatrné pany. Dílo rozsahem nevelké, ale vybroušeností formy a tematickým zájmem stojící v sousedství děl Vladislava Vančury a Jaromíra Jóna.